Dobrý večer, vítáme všechny fanoušky drum and bassu a obzvláště opavské party Cirkus. Dnes jsme se tady sešli za účelem losování 3 volných vstupů a papírků OCB na akci Cirkus, která se uskuteční již tuto sobotu 27.11. v opavském klubu Art. Na akci vystoupí nejlepší slovenský DJ a producent B-Complex, přední česká drum and bassová DJka Baby Len, dále za Concrete Culture zahraje Kosa a rezident akce Cirkus DJ Pro. Nyní přejdeme k samotnému losování. Poprosil bych nádhernou asistentku Elišku o vylosování výherců. Takže prvním vítězem se stává Dája Mandarinka Juříčková. Druhým vítězem se stává Vladan DNB Ležák. A třetím a posledním vítězem se stává Kubajs Žídek. Tyto 3 výherce kontaktujeme prostřednictvím zprávy na stránkách Facebook. Druhé a poslední losování proběhne již tento pátek. Děkujeme všem soutěžícím, gratulujeme výhercům a těšíme se na viděnou při pátečním losování.